Norshore je legenda a jak to bývá s legendama, tak spousty věcí na tom je pravdy a spousty je vymyšlených. Já to moc nerozlišuju, že prostě jeden den mám chuť na tenhle trail a příští zase na jiný. Ten network je široký a počítalo by se tady zhruba 20-25 trailů různých obtížností. Takže jednou jsem člověk jede na lehkém kole, dá si odpovídající trail, příště zase s partou kamarádů jde na něco víc těžšího. Já jsem pamětník a vlastně účastník té stavby North Shore stylu, takže pořád jako se mně líbí lávky, houpačky a všelijaký možný dřevěné struktury, po kterých se jezdí. Pro nás lokály North Shore má pořád obrovský kouzlo. Slunečný den nebo deštivý, nebo když tady sněží, tak tu člověk potká řadu lidí, který prostě se musí vyjet, i když sem nevede žádná silnice, kudy by se sem dostali autem, prostě musí si to člověk odmakat sám. To je na tom to pěkný. No a potom si to prostě dává domů, aby si udělal žízeň na pěvečko.